Ahoj vážení, já jsem Lokus 6 a již váží a dnes je v tomto videu budu rád Loku na jihu Lokus zase a tentokrát váží a nejasně 7. etapu. Jo vážení. A tady dám, jasně váží, dobře, budu hrát, jasně váží, ano. Teďka vážím se jít do úroveň. A můžete se ještě všimnout váží, že se některé věci váží, jako některé předměty se již obměnily vážení. Vážení, je tu jeden předmět, který váží byl plný druhé ve plný ve druhé a ve třetí etapě. Ale nebyl ve čtvrté ani páté ani šesté etapě váží. A to je jenom jeden váží. Není to čepička váží, jako to jako jasně žené. A není to ani světlomodý dárek. Nebo není to červená čepička ani světlomodý dárek. Je to totiž žlutý zvoneček váží, jestliže ano. Ten přece váží, byl plný druhé ve druhé a ve třetí etapě váží, jestliže ano. Jo, je tady jenom žlutý zvoneček. Potom jsou tam předměty, které byly již ve čtvrté, páté, šesté etapě. Jasně jaří a to tam, že to jsou však váží jasně. Jo, jasně jaří. A to je však, to ani nej... Jo, to jsou předměty, které byly ve čtvrté, páté, šesté etapě. A není to ani čepička váží, ani zelený zvoneček. Je to teď již žužová hůlka a ještě máme modrá koule vážení. A nějaké, jsou tam nějaké úplně nové zdržení, tam jsou váží. Tak jsou jako úplně nové předměty váží, ano jasně. Tak jsou jako úplně nové předměty váží, ano jasně, již. Bílá hvězdička váží, jasně že ano, a oranžový medvídek, jo, jasně váží, ano. To jsou však nové předměty, tak to jsou však váží, ano jasně, jo, přesně jako nové předměty. Jo, jasně váží, ano, již oranžový medvídek a bílá hvězdička váží, jasně že ano, to jsou jako nové předměty. Mimochodem včera byl štědrý den váží, jasně že ano. A dobře váží, jasně, potřeba třeba byl ten šedý den, váží, ano, jasně, tak váží, hej, prostě se já zase tady slyším, váží, jasně, že ten se ztratí, že mám byl dokonč na špatný vagón, váží, jasně, že ano, dobře, tady žlutý zvoneček nás stříží, váží, jasně, že ano, je, jasně, že je dobře tady, jasně, váží, mám nepřistřížečku, váží, jasně, že ano, dobře váží. Tady to prostě váží, jasně, jo, přesně tak nastřížím, váží, ano, jasně, jo, pak tady nastřížím tady tuto zvoneček, jasně, prosím vás, já tady natáčím, prosím vás pryč, já tady natáčím teďka, já se ani nezavřeňu komentování, skoro, jo, jasně, někdo tam váží, šel, a tak mě váží, jasně, jo, jsem se opodělal, když jsem se zavřel, že ležále jsou, a nikdo, a nejde, teďka nikdo jiný šel, no, ale jako, oni jako mě jako docela vyušovali, váží při natáčení. Dobře. Jasně, až byla moje maminka, můj brácha váží. Dobře, teď budu hrát se mnou již dvou úroveň, v sedmé etapě váží, jasně, že ano. Jo, dobře váží. Jo, jasně váží, ano. Tady si říkám, jo, vězičku váží, pak tady ještě jsem. Ano. Barevně, čtyři barevné koule mám vážení, jasně, že ano. Již je váží, ano, jasně takhle. Prostě váží, ano, jasně nastřížím. Jo, jasně váží, ano. Dobře, přijel další vlak váží, jestli že ano. Dobře váží. Ano, budu lépe stříže teďka váží, jestli že ano. A mám čtyři páně koule váží zase. Jo, jasně váží, ano. Dobře váží. Tak. Jo, jasně váží, výborně. Až je tu další vlak vážení, jasně že ano. Dobře váží. Ano, mám čtyři barevné koule váží, jestliže ano. Dobře váží. Jo, jasně vážení. Ano, teď se ten vlak zpomalí vážení, teď se ten vlak zpomalí vážení, jestliže ano. Dobře váží. Je, doplči zváží. Dobře váží. Jo, jasně váží, dobře byl tento vlak váží, jestli že ano. A je tu teďka další vlak váží, jestli že ano. Dobře váží, pak tady to nastřížím vážení, jasně váží, jo. Pak tady váží to nastřížím. Jo, žlutý zvoneček váží, jestli že ano. No, dobře váží. Ano, barevná koule váží, jestli že ano. No, jasně váží. Pak tady to nastřížím váží, jestli že ano. No dobře váží. Ještě tady oranžové medvídky váží, jestliže ano. Ano váží.
Jasně, no, to by bylo váš žest, to by byla tato úroveň váží, jasně, že ano. No, dobře, váží. Ano, pak tady váží, jasně, budu pokračovat vážení, jasně, že ano. No, dobře, teď další úroveň. Teďka váží, druhý úroveň se mi etapě váží, jasně, že ano. Jo, jasně, váží. Prostě ano, váží, prostě ano, vážení, jasně, že ano. Dobře, váží. Jo, jasně, váží. A i v této úrovni se můžu vážit, ano, jestli jo, přesně jako si to již váží, jestli tady. Jasně, váží, ano. Dobře, váží, tady to nás stěžením váží, jasně, že ano. Teď už se zase stěžel tu zpátečku váží, jasně, že ano. Dobře, váží. Jasně, váží, jo. Dobře, teď budu zase stěžel tady odsud váží, jasně, že ano. Jo, a je tu další, stěžel další vlak váží, jasně, že ano. Dobře, hele, výborně váží, stěžečka. No, super váží. Dobře, váží, tady to bude možný, na stěžím vážení, jasně, že ano. Dobře, váží. Dobře, váží, chybu si, že odsud. A chvíli zase tam. Vlak se zpomalím vážení, jasně, že ano. Dobře, váží. Jo, je tu další, špíle další vlak vážení, jasně, že ano. Tak já ho taky však, ne. Chceme Vítek nepatří, jsem patří vážení, jasně, že ano. Dobře, váží. Ano, váží, no, dobře, váží. Mám polovinu této loni za sebou, váží, jasně, že ano. Dobře, pak jsem nasižil tady tuto pánou kouli, váží, jasně, že ano. No, dobře, váží. A hele, ohnivá, čtyři ohně koule, váží, jasně, že ano. Dobře, pak ještě nasižil tady tuto ohnivou kouli, jsem, no, dobře, váží. A ještě tu další vlak vážení, jasně, že ano. Čtyři pavné koule vážení mám. Tak, tak, tak. Jasně, váží, ano. A mám teďka lepší stížečku váží, jasně, že ano. No, dobře, váží, dobře. Jo, pak tady to váží, jasně, jo, přesně, tak nastřížím. No, to bude hotové, to bude, už to bude vážení. Tak, ještě tady a tady toto nastřížím a na 100% se to naplnil a úroveň tím pádem váží a jasně. Hotová. Ano, i tato úroveň se docela vydařila, váží, jestli že ano. Tak vážení, co váží čekají, že váží, jestli že čtyři úroveň v sedmé etapě. Tohle váží, jestli že ano. Jo, váží, je to dost sice namáhavá úroveň, ale dobře, padne váží, jestli že ano. No to bylo teda fakt opravdu velké kombo, váží, jestli že ano. Hele, ještě dva hvězdička budu mít, že jo, navíc váží, jenom musím vážet jasně, že je komba právě. Váží, ano, jasně. Tak, hele, ohně koule, výborně, čtyři ohně do koule. Dobře, a ještě jednu hvězdičku a budu mít život navíc. Jo, výborně, extra light, mám váží, jestli teďka 6 životů, výborně. Jo, a zase má ohně koule, váží, jestli žádno. Dobře, váží. Jo, pak tady to váží, váží, ano, jestli nasližím. Jo, jasně, váží, ano. No, dobře, váží, dobře. Pak tady medvídky nasližím, vážení, jasně, že ano. Pak tady hůlky, jasně, váží. Jo, dobře. Pak jsem vlak s pomalým váží, jasně, že ano. Dobře, váží. Jo, jasně, váží. Tak, hezky vážení, jasně, že ano. Dobře, váží. Tak, tak. Hele, čtyři bavné koule, výborně váží. Dobře, a jsem tmavý modrá koule a je vlak v tunelu, váží, jasně, že ano. Dobře, váží. Ano, váží, jasně, pak tady to nasmíní. A hele, výborně váží, získal jsem čtyři barevné koule vážení mi, ano, jasně. Dobře, váží. Ano, pak tady jsou zvonečky.
po tomu, že hulky váží, jo, ještě bych taky řekl, protože to teďka 7. etapa váží, a tak, protože to váží 7. etapa, tak ta 7. etapa už nemá 5 úrovní jako 6. etapa, ale 6 úrovní váží, jasně, že ano. No, o trochu namáhajší etapa, jako to už jako docela jasně vážný je. No, dobře, váží, teď si musí o tom mluvení od toho komentování odpočinout, váží, mě mi jako po tom komentování nějak divně, váží, jestli že ano. Chvíle se o tom počnout, no tohle, ta se mluvení, to je fakt opravdu povedla, no výborně, váží. Dobře, tak další uvení teďka. No prostě víte, váží, když já komentuji, tak je mi fakt divně. Nevadí, když já chvilku chvíli, já nebudu mluvit, váží. Jo, jasně, váží. Ale nevím, jestli by to byl dobrý nápad na chvíli nemluvit. Protože když jsem vždycky, když natáčel nějaké video, když jsem mnou, když někdo kanál se šest, tak jsem vždycky komentoval něco, když furt jenom mluvil, pořád povídal něco, váží, jestli žádno. Jo, jasně, váží. No, dobře, tak se teďka toho komentování odpočinu, váží, jestli žádno. No, to je teda něco, jako když já nevím, no, to je teda něco, když jako já nekomentuju, váží. To je vždycky, když se natáčel další věc, víte, já říkám, když se natáčel, jsem vždycky komentoval, ale jako, že bych já natáčel další věc, že bych začal nakomentoval, abych to asi váží, asi nemá cenu vážení. No, dobře, to by byl tento vlak, teďka přijel tento vlak, váží, jasně, že ano. Dobře, váží. Kde možně to nastřílím, získám 4 plavné koule. Nastřílím je, vážení, jasně, že ano. No, radši budu taky komentovat, váží, jasně. Jako, kdyby váží, jak jsem to, jako kdyby vám bylo pak smutno, váží. Kdybych jako vám nějakém videu, že mi to ukázal, že když já váží, vůbec nekomentoval, váží, vůbec nepovídal. Jako váží, že já půjdu jenom mlčel, váží, ani, a neřekl ani slovíčko. No, dobře, váží. Jasně, už přijel další vlak, vážení, jasně, že ano. Jo, a akorát jsem získal 4 plavné koule, vážení, jasně, že ano. Tak. Dobře, váží. A budu slyšet chvíli odsud, vážení, jasně, že ano. Jo, dobře, váží. Dobře, váží. A chvíli budu zdržet teďka tady odsud, vážení, jasně, že ano. No, dobře, váží. Je, no, počkej, jste se zdržet, máme, ne. Ach, jo, dohá, je, váží. Dobře, váží. Tak. A ještě to, a tady to dodělám, váží, jasně, že ano. Nastřížím, že líží do toho vagónku a úroveň hotová, váží, jasně, že ano. No, výborně, váží, výborně. No, dobře, váží, dobře. To by byla i tato úroveň, váží, jestli že ano. Dobře, váží. Ano. A teď tato úroveň, váží, jestli že ano, je tady. Teďka, 6. úroveň v 7. etapě. Poslední úroveň v 7. etapě, váží, jestli že ano, teďka. No tak do toho, váží, jestli že ano. Je. No, špatně, asi, že mám je modrá koule. Vážení, ano, jasně. Dobře, váží. Tady to nastřížím, vážení, jasně, že ano. Dobře, váží. Ano, váží. Jo, dobře, váží. Tak, takhle to prostě váží, ano, jasně, nastřížím. Vlak si zastavím, výborně, váží, výborně, jo, jasně, váží, ano. Jsem na... Ano, ne, mě pítka nastřížím, vážení, jasně, že ano. Pak váží, ano, jasně, sem. Jo, jasně, váží. Na stěžní teď máme modré koule, váží, jasně, že ano. Jo, chvilku jsem si musel oddechnout, váží, jasně, že ano. Dobře, váží. Jo, jasně, váží. Bílá hvězdička sem, váží. Anže mi dvěk sem. To máme modré koule, váží mě. Sem, výborně. Aspoň. Dobře, váží.
No, dobře váží, jasně, pak tady to na stěžení váží, jasně, že ano. Pak tady bílou hvězdičku. Dobře váží. Jo, jasně váží. Dobře váží. Tak váž jasně, tady to na stěžení váží, jasně, že ano. Jo, vlak jsem si tak trochu zpomale váží, jasně, že ano. Jo, tady na stěžení ano, že medvídky váží, jasně, že ano. Dobře váží. Jo, pak takže to je zvanečky, teď si musí zívnout váží, jasně, že ano. No já jsem se ani jako dneska ano nemohl jako pomalu pobrat, váží, jestli žádno. A natáčím to ještě teďka dopoledne, váží, jestli žádno. Jo, přesně tak váží, jako bych byl dneska nějaký mimo, nebo co. No ale musím to prostě vážit a nesmím zvládnout. Jo, jasně, váží, ano. Teďka je to teprve poslední sedmé etapě a teď už mám splněno asi polovinu, váží, jestli žádno. Když tady v této úrovni váží, ano, jasně. Dobře, pak tady to asi, že už zase musí zívnout. No víte, váží, musel jsem si opravdu pořádně zívnout. Takže jak bych ještě kešelu váží, že na ta živě usnula, že jo, to teda jako fakt neváží. Musím to prostě vydržet. A pak jasně, až víte, co pak ještě vždycky dělám. Když váží, jestli vždycky natáčím nějaké video, pak to ještě musím video vyobět váží, ale no video se přímo po YouTube kanálu za 6 a pak to nahrá na YouTube kanálu za 6 váží, jestli žádno. Ale jako vytáží, tak opravdu se nějaký mimo váží. Už já si musím dívat. No váží teda dopadá, váží, já při natáčení zdívám, váží, jestli žádno. Jinak já bych ještě něco, že jako k tomu štějte umí, vytáží. Taky bych se teďka zeptal, jak jste se užili ten štědý den váš, jestli žáno. A co jste, co, a kolik jste dostali dálku od Ježíška váš, jestli žáno. No já nevím, asi mi to odpovíte. Váš, když jako to sledujete. Jak bys mi mohli odpovědět váš, co jste dostali jako pod stromeček váš, jako k Vánocům, jako k letošním Vánocům. Vážení. Ale prostě víte, váží, ty prostě jako víte, váží, já jsem jako samozřejmě já váží, jako samozřejmě váží, že i já jsem dostal váží několik dálků pod slunečkem váží a byl jsem s ním docela spokojený váží, jestli žádnou s nimi dáky. No hele, tady no award, žádná medaile, protože asi z toho jak se zíval váží. Jo a výborně, jsem dokončil sedmou etapu váží, jestli žádnou. Te váží. Tak a příště video budu dát svou etapu, no. Já jsem byl, že jsem takhle mluvil, ale nemohl se za to, prostě jsem byl uzývaný váží, jestli žádnou. Jo váží, takže příští video už budu dát jasně, až 8 etapu, tady to, že nějak se váží s vámi loučím a již příštím váží video, jo a příštím videu už bych nemusel být zase takový mimo, být zase tolik unavený. Jak se vážím, když se s váma loučím a příštím videu, že zase se mnou, ahoj.